Na topole nad jezerem seděl vodník pod večerem. Sviť měsíčku sviť, ať mi šije niť. Šiju, šiju si botičky, do sucha i do vodičky. Sviť měsíčku sviť, ať mi šije niť. Dnes je čtvrtek, zítra pátek, šiju, šiju si kabátek. Sviť měsíčku sviť, ať mi šije niť. Zelené šaty, bodky rudé, zítra moje svatba bude. Sviť měsíčku sviť, ať mi šije niť. Ráno raníčko pana vstala, prádlo si v uzel zavázala. Půjdu, matičko, k jezeru, šátečky sobě vyperu. Ach, nechoď, nechoď na jezero, zůstaň dnes doma, moje dcero. Já měla zlý té noci sen, nechoď, ceruško, k vodě ven. Perly jsem tobě vybírala, bíle jsem tebe oblíkala. Sukničku jako z vodních pěn, nechoď, ceruško, k vodě ven. Bílé šatičky smutek tají, v perlách se slzy ukrývají. A pátek nešťastný jeden, nechoď, ceruško, k vodě ven. Nemá ceruška, nemá stání, k jezeru vždy, co spohání, k jezeru vždy, co snutí, nic doma, nic jí pochuti. První šáteček namočila, tu se s ní lávka prolomila a po mladičké dívčině zavířil se v hubině. Vyvalily se vlny z dola, roztáhnuly se v širá kola. A na topole podleskal, zelený mužík zatleskal. Neveseli, truchlivy, jsou ty vodní kraje, kde si v trávě pod leknínem rybka s rybkou hraje. Tu slunéčko nezahřívá, větřík nezavěje, chladno, ticho, jako žel v srdci bez naděje. Neveseli, truchlivy, jsou ty kraje vodní, poloutně a v polousvětle. Mine tu den po dni. Dvůr vodníků prostraný, bohatství v něm dosti. Však bez děky jen se v něm zastavují hosti. A kdo jednou v křišťálovou bránu jeho vkročí, sotva ho kdy uhlédají jeho milých oči. Vodník sedí mezi vraty, spravuje své sítě. A ženuška jeho mladá chová malé dítě. Hajej, dadej, mé děťátko, můj bezděčný synu. Ty se na mne usmíváš, já žalostí hynu. Ty radostně vypínáš, ke mně ručky obě. A já bych se rač viděla tam na zemi v hrobě. Tam na zemi za kostelem u černého kříže, aby má matička zlatá měla ke mně blíže. Hajej, dadej, synku můj, můj malý vodníčku, kterak nemám vzpomínati, smutná na matičku. Starala se ubohá, komu vdám ne, komu? Však ani se nenadála, vybyla mne z domu. Vdala jsem se, vdala již, ale byly chyby. Starosvati černí raci a družičky ryby. A můj muž, Bůh polituj, mokře chodí v suše a ve vodě pod hrnečky střádá lidské duše. Hajej, dadej, můj synáčku, s zelenými vlásky. Nevdala se tvá matička ve příbytek lásky. Obluzena, polapena, v ošemetné sítě. Nemá žádné zde radosti, leč tebe, mé dítě. Co to zpíváš, ženo má? Nechci toho zpěvu. Tvoje píseň proklatá, popouzí mne k hněvu. Nic nespívej, ženo má. V těle žluč mi kine, sic učiním rybou tebe, jako mnohé jiné. Nehněvej se, nehněvej, vodníku můj muži. Neměj za zlé rozdrcené, zahozené růži. Mladosti mé jarý štěp přelomil si v půli a nic se mi po tu dobu neučinil kvůli. Stokrát jsem tě prosila, přimlouvala sladce, bys mi na čas, na kratičký, dovolil k mé matce. Stokrát jsem tě prosila, v slzí to ku mnohem, bych ji ještě naposledy mohla dát ti s Bohem. Stokrát jsem tě prosila, na kolena klekla, ale kůra srdce tvého ničím neobměkla. Nehněvej se, nehněvej, vodníku můj pane, anebo se rozhněvej, co díš, ať se stane. A chceš-li mne rybou míti, abych byla němá, učin mne rač kamenem, jenž paměti nemá. Učin mne rač kamenem, bez mysli a citu.
by mi věčně žel nebylo slunečního svitu. Rád bych, ženo, rád bych já, věřil tvému slovu, ale rybka v širém moři, kdo jí lapí znovu? Nezbraňoval bych tě já, k matce tvojí chůze, ale liché mysli ženské, obávám se tuze. Nuže, dovolím ti já, dovolím ti z důly, však poroučím, ať mi věrně splníš mojí vůli. Neobívej matky své, ani duše jiné, sic pozemská láska tvoje, s nezemskou se mine. Neobímej nikoho, z rána do večera, před klekání pak se zase vrátíš do jezera. Od klekání do klekání dávám lhutu tobě, avšak mi tu nejistotu zůstavíš to robě. Jaké by to bylo bez slunečka podletí, jaké bylo by shledání bez hroucího obětí. A když dcera v dlouhém čase matku svou obejme zase, aj kdo může za zlé míti laskavému dítěti. Celý den se v pláči těší s matkou žena z jezera. S Bohem má, matičko zlatá, ach, bojím se večera. Neboj se, má duše drahá, nic se neboj toho vraha, nedopustím, by tě v moci měla vodní příšera. Přišel večer. Muž zelený chodí venku po dvoře, dveře klínem zastrčeny, matka s dcerou v komoře. Neboj se, má drahá duše, nic ti neuškodí v suše, vrah jezerní nemá k tobě žádné moci nahoře. Když klekání odzvonili, buch, buch, venku na dveře. Pojítíš domů, ženo moje, nemám ještě večeře. Vary od našeho prahu, vary pryč, ty lstivý vrahu, a co dřív si večeříval, večer zase v jezeře. O půlnoci, buch, buch, zase, na ty dveře spukřelá. Pojítíš domů, ženo moje, pojď mi ustat postele. Vary od našeho prahu, vary pryč, ty lstivý vrahu, a kdo tobě prve stlával, ať ti zase ustele. A po třetí, buch, buch, zase, když se šeřil raný svit. Pojítíš domů, ženo moje, dítě pláče, dej mu pít. Ach, matičko, muka, muka, pro děťátko srdce puká, matko má, matičko zlatá, nech mne zase jít. Nikam nechoď, dcero moje, zradukuje vodní vrah, aťže péči máš o dítě, mě o tebe větší strach. Vary vrahu do jezera, nikam nesmí moje dcera, a pláče-li tvé děťátko, přines je sem na náš práh. Na jezeře bouře hučí, v bouři dítě naříká. Nářek ostře bodá v duši, potom náhle zaniká. Ach, matičko, běda, běda, tím pláčem mi krev usedá. Matko má, matičko zlatá, strachuji se vodníka. Něco padlo pode dveřmi, bok se jeví krvavý. A když stará otevřela, kdo leknutí vypraví? Dvě věci tu v krvi leží, mráz po těle hrůzou běží. Dětská hlava bez tělíčka a tělíčko bez hlavy.